Zdravíme z New Yorku, Max se tamhle už oblíká. Kolik je hodin? 8 ráno. 8 ráno? A jak dlouho jsme vzhůru? Já tak 3 hodiny. No, tak 3 hodiny a konečně už otevírají náš spot, kam chceme jít na snídani, takže pojďte s náma. Tohle je náš New York výhled a tohle je náš bordel tady. Já se to všim videí snažím. Aby to tam nebylo vidět, veď? Maxův dokonalý svět, to ještě neukážeš. Ale realitu přítelkyni, já ukazuju realitu našeho bydlení. Jdeme, prosím. Prosím. Baby, I don't speak German. You know, PINUSA. Hello, fellow boyfriend. Let's go for food and break our fast. It's called breakfast. Vypnu nám tohle. OK, let's go. Počkej, se vypíne. Off. Babe! Mačky. A schválně, jaký výtah to bude? Řekni. Já jsem si zvedl tenhle. To je moje oblíbená hra, když jsem bydlela v tom hotelu předtím, kde jsem začala točit vlogy, tak vždycky jsem takhle hrála hru, který výtah to bude. A lidi hráli se mnou. Docela hodně vyhrávali i lidi, protože věděli už, že to viděli. Tak akorát. Na brančík v New Yorku. Donatík! Ty jsi stačil tenhle dům? No, protože jsem byl jaký starý a za ním jsou ty nový mrakodla. Mně se taky líbí tady ten, mně totiž přijde jako, že vyrost jenom, že ho někdo přelil. Já se fakt nejsem jistý, jsi sám doma, nebydlel v Plaza New York. Bydlel v Plaza New York? No tak je ten hotel. No, tam je kreditní kartu, tu mám. The Plaza. The Plaza. Plaža. Ten tam. Kde? Tu věc? Nevím, proč tam mají tu věc. No tak se směj Naomi. Ne, jsem se nesměl. Teď už se nesměju. No a chceš říct, kam jdeme? Ty to řekni, já to... Dobře, jdeme do Sarabet, což je v Japonsku. Sarabet? Sarabet. Sarabeto, což je v Japonsku hrozně populární místo, kde mají jeden z nejlepších French toastů a hlavně tam mají oblíbený Maxovi buttermilk pancakes, které se naučil v Japonsku jíst. Ale v Sarabet jsme nikdy nebyli, protože v Japonsku je vždycky brutální fronta. No, takže uvidíme. Doufám, že stejně nebude. Přesně, uvidíme. Takže dámy a pánové, toto je Maxim Sarabec. Maxim Vrabec. To prostě není možný. Sarabec má lešení. Tam, jak jsme byli v to, na ty snídani předtím, tam bylo lešení. Včera na večeři lešení. To je nějaký pattern prostě. Lešení. Sarabeto! Nikam opět neslaný, ale... Tak jsi slaný? No ale já vám pak budu závidět. Tak já ti dám ochutná. Je problém. No tak mňám, já už to cítím úplně. To jsou úplně jiné omelety. Enjoy, guys. Thank you. Já jdu na to. Kolik syropu bylo málo syropu? Kolik bodů? 7. Je to moje? 7,2. 12. Takže snídaně se nehodnotilo, ale zas tak dobře.
Jako já třeba. To bude tím, že jsi nedal sladký. Já nevím, co ti na to mám říct. Nevím, povídej mi vlastně v New Yorkském ofisu. Já jsem ti tě povídal, potom jsem rozmazlený. Ale já jsem se zavidl docela. Každopádně teď nás čeká co? Jdeme fotit. No, tak nejdřív se musíme převlíknout. Počkej, teď se tam převlíknout. Teď možná začít hrát nějaká soft hudba. Ne, počkej, soft hudba, to je nějaká, nějaký saxo. Babec, to tam nemůžu dát zase. No a co si vezmeš na sebe? Ty jsi se rozhodl, že mi sabotuješ všechny vlogy, nebo? Já jsem říkal, že moje vlogy jsou taky velice korektní, tak z těchto jich uděláme... Nekorektní. Danger zone. Nech to. Takže počkej, ty jsi si vzal moji kuklu. Tak bývá prostě. No. Ne, přijak. Naší kuklu. Naší kuklu? Aby mě to slušel na videích. Tebe to sluší furt. Ty na rozdíl ode mě nevypadáš jako ninja, totiž. Takhle mi to jsou vidět víc moje přednosti. Ne, počkej, tady teď já jsem chtěla právě říct náš největší spor. Je tahle bunda, kterou Max úplně, řekla bych, nenávidí. Všechno, co stělesňuje. Barvu, dílku, venčení psů. Nedělej to, co je. Ale teď je to pravda, to není nic ve zlým. Jako nevybral bych ji, no. A můžeš smažnout to lobby. Tak a jedem nahoru. Prodloužil se další odrpení. To bychom mohli, no. No každopádně jdeme ale fotit. A já mám tričko, který je prakticky podprsenka. Takže bych jinak zmrzla. Ale potom, až se vrátíme, tak tuhle bundu budu muset dosi rituálně spálit. Ani přes ní nejsiš vyšší. Já hodně mám za tebe klidně. Nejlepší bunda. Mega hezký. No každopádně já jsem tady s Pumou, protože mě pozvali na Fashion Week. Mám z toho velkou radost, nebudu vám lhát. A Max jel se mnou mi dělat doprovod, ačkoliv se mnou nemůže na ty akce, nebo na většinu, na nějaký prostě to nejde, tak se rozhodl, že mi bude dělat doprovod, abych nejela sama, takže děkuju Pumu, děkuju Maxi. A tady jdeme s Luckou a s Maxem a fotíme dneska. Botičky, tyhle. Brejličky. Brejličky. Tamhle ještě Santa. Půjdeme. Prosím tě, kam teď jdeme? Jdeme na jídlo, samozřejmě. Jak samozřejmě? Tak já nemusíme jíst. Ne? No to samozřejmě.
jakože... Našla jsem tady burgerárnu, do který jsme chtěli, protože jsme měli chuť na burger. Ale mňo. Ale večer jdeme na burger, tak jsem si dala takovouhle variantu. Malou porci hranolek. No a ty jsi mi úplně chtěl říct, ať si dám ty tvoje. Porovná. Thank you. No problem. Já jsem říkal, ať si dáš moje hranolky. No tak jsem moc rád, že jsem si dala zlé. Máš co, prosím tě? No nevím, jakože burger, chalapeños a tohle je vypadá jak nějaká... Cibulový kroužek, ne? Cibulový kroužek, po něj chalapeños. Hele, já mám prostě dietku po tom, po lívanci. Paní Fastin, jak nakládaný okulky, všude na světě chutná jinak. No, to je pravda. Pojemně. No, třeba na Kubě byli opravdu delikátní. Kolik tomu dáváš? 7,5. Takže dobrý burger. No, ale ty ranulky. Ty ranulky jsme neměli objednávat tolik. Velmi moc dobrý. Zcela upřímně po dnešním gastro... Já to ani nemyslím normálně, jak jsem se... No, chtěla jsem říct, že prostě se valím jako kulička teď. Ale valíme se kam? Na Empire State Building. Yay! Tady se budu muset dovolit do 150. patra. Kdyby to bylo jak v Japonsku, víš, třeba na Tokyo Tower máš dva vstupy. Jeden je zadarmo, nebo za nějakou jako malou cenu, ale musíš pěšky. Já bych to byl vás. Ty budeš Jay-Z a budeš dělat, jak tam rapuje, začíná to. Yeah! Aby nevěděl. Víš, že tu písničku nenávidím smrti, že? Ale občas nám hraje v autě. Je to tu! Empire State Building! Každopádně říkala jsem, že kdybych měla stihnout jenom jednu věc v Americe, tak je to Empire State Building. A nevím, já se zase stydím říct proč. Asi kvůli Gossip Girl. Jak? Tam máš teda z Chuck's Blair, chápeš? Ale minou se a oni si myslí, že tam ani jeden nešel. Drama a on jí tam nese květiny. No úplně. Ach jo. Takže druhé kolo, jdeme to zkusit koupit. Kde jsi to zabral, ne? Jdeme, second floor. Zase to tady je japonsky. Yakasa. Yakasa. Vítejte. Tak to je ona. Hotovo. $152. Bye bye. Deutsch. Buy tickets. 102, vidíš, že jsem 102. To říkala, já jsem si to myslela. Nevím, se bylo to 102. Já jsem to říkala. Tahle částka je trošku šokující. A week. Cvak. A jdeme hned? Jdeme hned. A week. No. Drahá sranda. Taky proto tady nikdo není, jak jsme říkali. Check out. Vypadly nám dva různý lístky, to mám hrozně ráda, když máš různý lístky, to třeba v Disneylandu. Tak co? Jej. Tam nejdeme, to je za příplatek. Ty, který chceš lístek? Ne, to jsem chtěla já. Ty jsi chtěl stejně s tím pánem, tak dobře. Tady je pán. Wow. A Donkey Kong. Kde? A jo, King Kong. Nejvíc mě šokuje, kde nikdo není. Já nevím, co všechno musím dávat. Co všechno?
kontrola za námi. Tak když máš express ticket, tak jdeš po červeným koberci. A kdy myslíš, že tady jsou ty lidi? Kdy no? Tady jako vypadá to, že tady bude hodně lidí. Já jsem si i myslela, že tady bude fakt hodně lidí. Thank you. Dokončená byla v roce 1931, což znamená, že to je necelých 100 let, to je crazy, ne? To je fakt šílený. Fuj, to je špinavý. Ale chodí tam lidi. Vypadalo úplně jak z mafie, z té hry. Já myslím, že to máme bez toho muzea. Romantický na 1. máje. To se budu dobře pamatovat. 1. máje 1931, to je úplně easy na zapamatování. To udělali schválně. Já mám úplně Disney ten. Nelíbí se mi to, ať je to co je. Tady mi není příjemná, nějaký posttraumatický stres. Stavr of Terror. Pán, kdybyl výtahy, a úplně chápu, tam prostě vznikají nějaký takovýhle věci. Traumata, viď? Kdyby tam byl jako malý, tak normálně nesnáším výtahy. A teď je toho jenom ten, když je tam, jak se jmenuje? Shiriki Utundu. A to bude ten ve filmech. Wow. Tady je napsaný všechny ty filmy. Tamhle Maxova oblíbená budova. To je skvělý. Já mám prostě ráda, když jsou ty vyhlídky jakoby otevřený, se těží přehlídky. Ty jo. Dobrý. Vyhřívací cestičku velmi oceňuju. Dobře strukturovaný to město. Tady když se koukneš, tak vidíš tamhle na tom mrakodrapu lidi. Jo? Koukni se, no tak jako zadarmo platíš asi 20, aby se zamohl vůbec. Vidíš je? Jo. Tamhle. To je krize. A je třeba hezký, jak všichni říkají, chcete dráho parky velké. No. Jestli velký nepřijde. A kde je? Tamhle to? To není Central Park. To není Central Park, to je takový ten park u Times Squareu. Jsem kouká sem, tamhle. No, u té nudle, to, ale jako vzali jsme na milost nudle. Tam by si chtěl sednout na hranu tohoto. Na hranu čeho? Tady. Ten holub tam dobře fej. A vidíš tam svoji oblíbenou budovu? Špičku jí. Špičku? Já ji odsud vidím celou.
jsem si viděl, to vypadá jako obličej. Uuu, a má uši jak já. Tamhle ta budova se mi líbí. Tak to budeme muset vyfotit Máčko takhle na selfiečko asi prostě. Ale spíš tam, tam je nikdy město. Dobře. Tak jo. A tady tomu předíváme průsvit, ne? Protože vždycky, když jdeme kolem, tak ho vidíme průsvitně. Já jsem tady objevil jiný místo nasazení. Wow. Uprůsvitňáka. Páně, tamhle je jiný lístek, normálně máme mnohem hezčí lístky. Protože se obáváme, že jsme se trošku omylem koupili do 102. patra, když jsme nepotřebovali. To je pravda asi, no. Stalo nás to dvakrát tolik. Jako jednou tolik, já to nevím říkat, ty to znáš. Protože správná hospodyňka do jámy padá. To se nám stalo tady úplně náhodou, že jsme tady vlastně. No, protože mě napadlo zpět na předpověď počasí. A... Ty jsi genius. Tak je ne, je to samozřejmě. To je taková aplikace v iPhoneu, co máte. Lifehack. No a vlastně dnešek je poslední jasný den, kdy budeme v New Yorku. A už teď se zatahuje, že podle mě už za chvíli tady nebude ani svítit. Rosnička Max. Ty víš moc dobře, že mám zvládnout tak počasí. To máš, ano. No. A časový rozmezí a tak. Já jsem totiž na to přišel. Na co? Je takhle. Jsi to rozklíčoval. Fílek. Mě by zajímalo, jak rozklíčuješ, že si uděláme spolu fotku. Official store! Yay! A je to tady. Ježiš, no to jo. Byl probodnout miniaturu. Ale tohle, podívej, to je King Kong. Tam je všechno. No ale myslím si, že Martin už by tady nakoupil. No Martin by tady nakoupil na 100%. Tak pusná. Uka. No to jo. A klasicky jdeme do Starbucksu. Si říkám klasicky, ještě jsme tam letos nebyli tady, ale nevadí. Tiramisu. Takový jsi úplně narvaná těma pistáce. No. Fakt. Za celou dobu. Po každý, kam jsme skoro šli. Lešení. Takže zklamání, říkáš. No, jakože Flatiron jsem vždycky chtěl vidět a vidím Lešení. Ale dítě to furt vidět, podívej. No, ale i ten barák je takový jako... No, mě víc zaujeli tamhle chlupatý, nevím, co to je. Chceš tam jít? No, a tady u Lešení žehličky. Jdeme do první z metra. Ale do mojí první úplně. Mám se bát. Akorát jsme netrefili stranu, takže jdeme zpátky. A teď naše metro, bye bye. Odešel ze záběru. To nevadí. Jsem tu! Co radši dělá, že mě nezná? Děláš radši, že mě neznáš, že si zkouším klobouky, ale přitom máš na hlavě tenhle. Po 5 hodinách je to tu. Jsme doma. Z tohohle úhlu natočím, jak to točíte. Oh,
úplně jiný nezažila, ale... Co? Nepotřebuji rozsvítit. Jsi zhodná. To já nevím. Tak to máme i s večerním výhledem dneska. Máme Chrysler. No vidíš. Kvůli, že nemají kukátka, všude zadarmo, chápeš to?